Hokejoví fanoušci schlédli na zimním stadionu ve středu 13. října druholigový mistrovský zápas, ve kterém hokejisté Kaučuku Kralupy hostili celek HC Most. Most se nachází v dolní části tabulky a Kralupáci byli v utkání favority. Začátek utkání byl velmi pěkný, oba celky dobře bruslili, ale více se hrálo před brankou hostí. Po první třetině byl stav nerozhodný 1-1. Ve druhé třetině hráli domácí soustředěněji a spravedlivě rozhodli o zisku dvou bodů. Ve 23. minutě zvýšil na 2-1 domácí Hamada s číslem 20 a ve 40. minutě Zeman s 15 zvýšil vedení našeho mužstva na 3-1. Ve třetí třetině výprodej šancí pokračoval. Domácí plnili úlohu favorita, leč bez golového efektu. Zápas hokejového klubu Kaučuk Kralupy proti HC Most skončil vítězstvím našich hokejistů 3-1. Ve čtvrtek 21. října se odehrálo opakované utkání hokejového klubu Kaučuk Kralupy s HK Lev Slaný. Sportovně technická komise rozhodla podle platných regulí soutěže, že utkání se Slaným, které se nedokončilo kvůli mlze, se bude opakovat. Po první třetině byl stav 2-1. V 25. minutě unikl domácímu Petrusovi puk a hostující Suchopárek s 22 vyrovnal skóre na 2-2. Asistoval mu Průcha s 10. Ve 33. minutě byli vyloučeni dva domácí hráči a ve hře 5-3 vsítil gól do naší brány Klapáč s 20 po přihrávce Korinta a Stehna. To domácí probudilo a začali být lepším týmem. Ve 48. minutě také domácí využili přesilovku, trefil se Kajer s 23, kterému asistoval Bláha s 21. Lahůdkou byl gól kralupských hokejistů v 52. minutě, kdy Bláha předložil puk volnému Hamadovi a ten do odkryté části branky skóroval. V 58. minutě domácí Švarc s 33. nestačil odehrát puk a tak Slaný vyrovnal na 4-4. Trefil se Klapáč, asistovali mu Korinta a Kouba. Hosté byli s bodem spokojeni, domácí méně. Další hokejové utkání se odehrálo v sobotu 23. října. Domácí celek tentokrát hostil Hradec Králové. Domácí byli favority, ale hosté se ukázali být bojovníky k pohledání. Po dvou třetinách jsme vedli 4-0. Ve třetí třetině se domácí zřejmě ukolébali náskokem a povolili ve hře, což byla voda na mlýn hostí. Ve 41. minutě skóroval Novák s 28 za asistence Finka. Domácí střelci zklamali a tak přišel v 55. minutě trest v podobě dalšího gólu. Skóroval Fink, asistovali Bartoš a Werner. Dalším šokem pro náš tým byla 58. minuta. Za asistence Jandala skóroval Eisman s číslem 21. V tuto chvíli byl stav 4-3. Drama vyvrcholilo odvoláním hostujícího brankáře. Oba celky si vzali oddechové časy. V 60. minutě za hození hole proti puku, který mířil do branky hostí, rozhodčí Kolár v duchu pravidel uznal technickou branku. Autorství připsal Miroslavu Zemanovi s 15. Tím naši uzavřeli skóre na konečných 5-3 a velice si oddechli.